Na veltruském slalomovém kanále se odehrál memoriál Jaroslava Froňka staršího, další významný závod se širokým obsazením závodníků z Čech i z cizích zemí, z Německa, Slovenska, Ruska a Japonska. Největší osobností závodu byla dvojnásobná olympijská vítězka Štěpánka Hilgertová, která suverénně dojela v ženské kategorii na prvním místě. Kralupští vodáci měli největší obsazení v kategorii kajaků. Nejlépe se dařilo Ladislavu Vovsovi, který dojel v sobotu 6. a v neděli 2. Petr Gorecký byl v sobotu 10. a v neděli 6. Lukáš Kovárník dojel v sobotu na 49. místě, ale v neděli si polepšil, skončil 9. Pavlu Prelovi se lépe dařilo v sobotu, kdy dojel 7. David Kysela obsadil v neděli 15. místo. Jan Dolista dojel 39., Robin Hron 49., Ondřej Fol 54. Jindřich Novák dojel v sobotu 67., v neděli 78. Na kánoji se nejlépe umístil Jiří Vaněk, který si po oba dva dny vybojoval 3. místo v závodě. Milan Johannides byl dvakrát 16. Další závody čekají kralupské vodní slalomáře v Praze Troji a poté bude následovat mistrovství republiky na Lipně.